Takže za lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedru.cz a dneska jsou tady u dalšího videa ze hry Forstory. Já vás tady vítám u dalšího videjka z oficiálních serverů Forstory a... Po minulém videu, kde jsme učitelovali a kde mě pan Mr. Block naučil spoustu nových věcí, které jsem už kdysi zapomněl a tak dále, tak jsem si řekl, že se dneska to vrhnem. Jediný problém, co je, takže máme tady to oblečení a já jsem si řekl, že bychom si to oblečení mohli vypůjčit, protože už máme nějaký penízky a to, co máme, samozřejmě ještě můžeme prodat. Asi takovýhle věci, to asi všechno prodáme, uvidíme. Některý si dám samozřejmě do toho, do archivu a tak dále a zbytek asi prodáme, takže já bych to viděl, že bychom se teleportli, akorát přemýšlím, kde je tady teleport, sakra, kde to vůbec jsem. Jo, já jsem tady a teleport by měl být tady. Máme první část duše, což by měl být časoprostor, ne, ještě ne, ještě by to nemělo být časoprostor, myslím. Nejsem si jistý. Každopádně, dámy a pánové, já si půjdu hezky pěkně vypůjčit věci do hlavního města, protože aspoň plus 12 si půjčíme věci, aby nám ty mobky neubíraly tolik a půjdeme pěkně se vylevlovat, budeme dělat úkoly a tak dále. Sem. Tak a půjdeme do hlavního města, do Keteru. Tak, prodáme všechny věci, víte, že tady je zase hromada lidí, tyjo. A jinak za chvilku budeme 34. level, takže si pak budeme moct koupit normální věci, ale já se chci podívat ještě do auční síně. Já jsem kněz, takže chci věci na kněze. Tak ukaž, co tady máte. OK. Nějaký plamený věci jsou tady, na kněze nic moc teda, OK. To nevadí, každopádně lidí je tady úplný blázinec, ale my si samozřejmě půjdeme koupit věci plus 12. Myslím si, že věci plus 12 budou úplně v pohodě stačit, ale prodáme nějaký ty věci, co tady mám u sebe, vyděláme nějaký stříbrňáčky na to. By the way, vyzkoušíme i tady tu hru, jsem na to velice zvědavý. To je úroveň plus 20, to prodáme. Tady jsem dostal nějaký elixíry růstu, to si necháme, až budeme trošku větší level. Tady slzy nejsou od levelu, takže je stačí sbírat a pak je můžeme prodat. Tohle je co? Dokument 10. úrovně, to prodáme, tohle prodat nelze a tady ty věci si teda nechám, OK, tady ty teda sbíráme. Tak, akorát si koupíme lepší batohy asi potom, ale teď tady přišla nějaká pošta, úkol splněn. OK, GM kupon. Nice. Ten můžeme prodat prej za pár goldiásků. Mi říkal pan Block, takže to by se mohli nechat. Já se podívám, kolik stojí půjčovatel speciální zbroje. O, oh, 4. Ježišmarja, takhle málo. No tak počkej. Obchodovat. Koupili jsme tu čepku nebo ne? Nekoupili. Takže 9 stříbra. 13 stříbra, 11, tak a takhle. Tak, kolik stojí prut? Jezdeckých zvířat, to já nepotřebuju. Výběrčí speciálních zbraní. 45 stříbra jenom. Tak to je nice, jo. To, co jsme prodali, tak de facto jsme teď utratili za půjčenky. Což je paráda. Vůbec mi to nevadí, by the way. Takže si to rovnou dáme. Všechno. A tady ty věci asi můžeme, bych řekl, v pohodě potom asi vyházet, po případě to. Ale máme normální ten, takže to zkusíme. Normální krystal. Jo, a kvůli tomu ani nevidím. Jo, dobrý. A ty vole, 200 stříbra, dej to sem, zdávám to, 200 stříbra, easy, brácho.
Oh! Dobře, 400 stříbra, jak nic jsme vydělali, já vím, že jsem mohl hrát dál, ale já mám rád penízky a jedno, jestli jich je míň a bych to prohrál, takže ne, nic takovýho. Nic takovýho, dámy a pánové, úplně v pohodě to stačí. Tak, každopádně, teď se teda vrhneme, ne, to jsem v tebe kutu, ty vole, to je zase něco jiného. Ej, mě by zajímalo, kde tady je, dáme si sem návrat domů. Kde tady je ten skladník, protože... No, nebudeme to asi řešit, vyházíme ty věci, já si když tak... já tam musím IDčka, takže... Střih! Tak, dámy a pánové, už jsem zpátky a my se vrhneme do hlavní dějové linky. A jsem zvědavý, co nás čeká dále, protože, jak říkám, Valorian, já normálně nehraju. Takže tak, ale teď to rozjedeme a zajímá mě strašně jakoby ty questy a tak dále. A jak to vypadá z pohledu prostě Valorian. Takže tak. Každopádně děkuju za neskutečnou podporu, budu rád za každý like, popřípadě odběr na tady tom kanále. Už rosteme, už máme přes 1300 odběratelů, což je úplně super, já vám za to neskutečně děkuju. Ale jsem rád, že vás i For Story baví, protože to je jedna z mála her, která furt ještě žije na to, jak je to prostě stará hra. No to je jiná, Franto! Tohle je úplně jiná, ty vole. Tak pojďte. Já si vás snažinu a zkusíme plošňáček pěkně. Tohle je úplně jiná, brácho. Yes, tohle je úplně něco jiného, kámo. Úplně něco jiného. Další slzo. Ty vole, to je sosek blázen, ty jo. Jsme kritičáky a pojďte. Tady měl být někde boss, ne? Jo. To bude ten boss. Jo, mě samozřejmě musel stunout. Kamo, beru zpátky. Beru zpátky, měl jsem si to koupit dřív, kámo, ty půjčenky jsou OP jak svině. Vždycky na začátku dílu, než budu začít natáček, si je půjčím. Těch plus 12 úplně v pohodě stačí, kámo. Až budeme 34, tak stejně budu mít plus 16, takže tak. A pak si stačí kupovat jenom ty půjčenky plus 12. Do té doby, dokud nenašetříme na plus 18. A myslím si, že to bude úplně v pohodě taktika. A plus 18 tady nestojí za stolik. OK, promluvíme si s Oliverem, ten je tady, takže to skočíme tady dolů. 2350 Gček, brácho. Plus 26, nevím, jestli to optimální cena, ale asi jo, ty. Jako každopádně, co se týče peněz a tak dále, tak farmení goldu, myslím, že v této hře není žádný problém, když to umíte. Najednou se mi tady rozsvítilo víc těch, ty jo. Jo, dámy a pánové, ale fakt jsem neskutečně rád, že hraju tady tu hru, je to fakt úžasný. Ten příběh a tak dále, a pokud si na tady tom ujíždíte, hromada lidí mi prostě psala, ať přestanu prostě natáčet to For Story, ať se věnu prostě... Dobře. Ať prostě přestanu natáčet For Story a věnu se víc Counter-Strikeu, víc Rastu a tak dále. Dámy a pánové, já natáčím tady tu hru, protože mě to baví a protože tahle ta hra si prostě zaslouží být viděná. A hlavně ten příběh a takhle a ty úkoly, abyste viděli. Všichni natáčí jenom jako rupou nebo nějaký názor na For Story, že to je mrtvý a tak dále. Dámy a pánové, tahle ta hra furt žije, ať si každý říká, co chce, kde chce. A počítám For Story ofíky, priváty, počítám všechno, protože celkově jsme jedna komunita For Story a takhle by to mělo být. Tak, máme zabíjet zase nějaký páchnoucí zombie, který jsou tady nahoře, ale já to nebudu celý obcházet, ale jelikož jsme kněz, dámy a pánové, tak jdeme si to trošku načítovat. A tohle já miluju. Já jsem tak rád, že hraju kněze, brácho. Tohle mi tak ulehčí neskutečně všechno. Tak pojďte, zombíci zase nečekali, že přijdu z téhle strany, co? Tak, pojďte.
Tohle je tak strašně dobrá věc! Keltský luk, jo? Tady jsou nějaký Kelti. Nějaká reference. Keltové, Slovani. Ty vole, tohle je mnohem rychlejší expení, dámy a pánové. Yes. Ano. Olejem namočená látka, give it to me, ať to můžu prodat potom. Tak podíváme se na level našeho peta, jak se to otevírá. Ne. Yes. Další level. Dosáhl druhé úrovně a dáme to inteligence. Tak a jelikož jsem viděl, že mám tohle, tak mu to hned šoupnem. Tak tohle to vyhodíme. Tak. A máme to. Tak pojďte vyschnilí zombáci. Tam moc vás tady není, koukám, tyjo. To jste jenom tady jako nahoře, jo. No jak vidím, dámy a pánové, budeme muset koupit ty nejlepší baťohy, no, protože jako tohle je strašně málo a já chci, čím víc máte právě, musíte zainvestovat. Prostě stojí to peníze, ale jakož chcete si víc vydělat, tak prostě potřebujete to místo, že jo. A z začátku se to prostě vyplatí, prodávat ty itemy a takhle. A hlavně vy sbíráte suroviny. Nice, máme level up. Tam další slza bohyně. Další slza bohyně. To je milion slz. Tak a teď jdeme kam? To je zase na druhou stranu. Tak počkej, tak to jdeme dolů. Odevzdáme ten úkol rovnou. Kolik máme místa ještě? Nic moc. Dobrý den, jsem zpět. Pěkná ženuška. Dobře. Čest a slávu císaři. To už jsem někde slyšel. No to stejně musíme jít tudy, takže to bych nějak neřešil. A za chvilku máme tu. Za chvilku máme, kámo, ty vole, kolik toho všeho máme. To je úplně masakrozní. Tady to taky prodám, to nepotřebuju. Tady ten GM mod, to já nevím, k čemu to je. Je možné uplatnit GM do té doby, si ponech v inventáři. Já bych to asi viděl tak, že ho prodám za 7Gček. Prej stojí 7Gček, tak ho prodám za tolik peněz. Myslím si, že spíš potřebujeme peníze, než takovýhle věci z začátku. Ale samozřejmě napište mi do komentářů pod video, jestli se to vyplatí prodat, anebo jestli ho mám použít, tak k čemu po případě je. Napište mi to, protože já už si takový věci nepamatuju. Ale klud, hoši, klud. Tak, máme perlu. O 700. OK. Dámy a pánové, už máme gečko 600 stříbra. O, naše první gečko na videu, dámy a pánové. Teda, když nepočítám to učitelování. A je to tady, dámy a pánové. Je to tady. A jsem rád, že to tady je, tyjo. Máme první Gčko na týhle postavě, dámy a pánové. Tak, už bych řekl, že teď jsme na dobré cestě a už máme i dostatečnou zásobu peněz, takže se nemusíme bát půjčenek. Tady se strašně dobře expí ty goldy. Taky se právě nedivím, že to je tak všechno drahý, tyjo. Tak, každopádně máme zabít nějakého prince Shaiu. Takže princi Shaiu, kde pak jsi? Ty budeš někde tady vzadu, podle mě. Kde ten princ? Támhle je princ! Tak pojďte, princi! Přišel jsem si pro vás. Měl něco důležitýho. O! O! Vyhoď to!
Tohle si beru. To můžu za něco prodat, ty vole. Nice. Nice, ty vole. Dámy a pánové, jsem velice spokojen. A těším se, až budu mít taky ten automatický sběr, protože tohle je docela pain, to sbírání. Každopádně, dámy a pánové, dostali jsme nějaký prut, magický útok a tak dále. Což je velice dobrá věc, by the way. A to samozřejmě zkusíme nějak uplatnit. Za pár stříbr nějakou to prodat. Každý peníz se hodí, každý mrzký peníz. Tak máme splněný úkol. Já chci jenom dukátky, sedu vám na itemy. To je moje pain tady to. Tak doufám, že tam je obchodník, tyjo, nebo mi hrábne. Ale asi to Gčko hned utratíme, za ten batoh, protože jako potřebujeme batohy jako fakt jako hodně a proč tam nemůžu vlíst? Mě to tak odstrčilo divně. Protože tohle je strašně málo, co máme, no. Já jsem takový prostě, co rád schromažďuje věci. No a dneska si uděláme 28, ještě koukám na to, jak dlouho natáčíme, už ještě máme spoustu času. Se jak prostříháme a tak dále. Je tady nějaký obchodník? Hele, elfský obchodník, nice. Už stojím u tebe, klut. Jinak můžete čekat další video s učitelování s panem mistrem Blokem, ale já se si budu ještě muset domluvit, kdo kdy jak má čas, protože mě teď blbě vycházejí šichty v práci. Ale snad to bude všechno v pořádku. Tak. A to je celý, co prodáme. Tak, splnil jsem tvůj úkol, ženo, dej mi další. Ne, dobře, ono mě to vezme úplně. No to mě taky zajímá. Tak, co to je, roztrhaný svitek a tak dále. Ježišmarja, kam až mám jít, tyjo. Cestujeme do země, ne země normálně. Jinak kouknu se, jestli můžeme otevřít, ne, od 30. A co tam je? Dar od bohů, jeden den. OK. Dar od bohů. Tak, kolik máme peněz? Co ještě dost? Mě zajímalo, za kolik se prodávají ty slzy, ale určitě to bude tak 100 stříbra, si myslím jedna. A jako prodat 15 slz, jo, a budeme si je šetřit, jak je prodáme najednou. Když těch slz nepadají zase tak dobrý věci, ne? Tak proč jsou tak drahý, víte, jo? Já to asi přeletím. To bude lepší. Území šajů. Tohle miluju, tohleto cestování za kněze, tyjo, dámy a pánové. Sice nemáme manu, ale aspoň vy zkoušíme ty mana elixíry. Ty krás, tady je takový pěkný dolíček. Takový pěkný dolíček, tady bych si postavil barák a tady bych zůstal normálně. Tady bych normálně zůstal. Co, umřem, když půjdem dolů? No asi jo! Asi jsme umřeli trošku. Nevadí, dámy a pánové. Chtěl jsem to vyzkoušet. Jsem Pepega, já vím, nevadí. Jo, kdybych nedělal blbosti a hrál to normálně, jako normální člověk, tak bych se s tím nemusel. Ale tady jsme byli. Tady jsou ty zombíci, tady už jsme byli, dámy a pánové, v minulém díle. Burčíci, jděte pryč, já mám hlavní úkol tady. Tyjo, tady je nějak hodně těch truhel. Tak, pojďte. Tak. Tady je jedna truhla, tak ji otevřem. Sice to neberu po pořadě, ale to asi nemusí být, si myslím.
Tak. Tak a máme to nice. Tak, teď musíme jít zase zpátky, že jo? Tak to přeletíme tady. Předešlý schopnosti se musím naučit, jo? Asi takhle stačí, ne? Ubírá to míň? Třicet to ubírá teď. Kolik to ubíralo předtím? 38? Asi jo. Ale zabijeme tady ty zombíky. A uděláme si perlu duší. Nice. Tuhle těch slz, brácho. Tak další mi dej. Dobře, díky, takhle se vydělávají Gčka, brácho. Takhle se vydělávají goldy, ty vole, hoši. Děláte to celou dobu špatně, takhle se to dělá. Ty kráso, už mám 2 Gčka, tak to jo, ty vole, takhle se to dělá. Schválně napište, jestli jste někdy měli takovýhle štěstí, ty jo, protože tam fakt jsou jenom určitý procenta. Ať to hustý jak svin. On teď si 100% půjdu koupit ty bagy, jako já 2 Gčka teď zatím nepotřebuju, takže tento Gčko třeba utratíme za ty bagy, aby jsme měli místo. Takže tak, jako jo. Já vím, že to bude asi pro někoho z vás blbost to dělat a měl bych si šetřit na ty zbraně a tak dále, ale dámy a pánové, jako jsme zatím malej level a ty zbraně bych třeba, nevím, začal řešit až na nějakým 60. levelu, jo, jako jsem to dělal na Forenchnu, takže tak. Akorát na Forenchnu nebyly půjčenky a půjčenky plus 16 vám stačí, jako. Si ty peníze pak vyděláte zpátky. Tak. Promluv si s Oliverem. OK, a pro dnešek už bych to asi ukončil, dámy a pánové. Máme 28. level. Promluvíme si ještě s Olíkem. A já jsem jako spoko. Půjdeme teda ještě rychle do města koupit ty bagy. A já jsem asi spokojený, jako. Já si myslím, že v dnešním díle jsme toho udělali dost. Tak. Rozhovor se Špaldrem, ale to uděláme příště. Teď půjdeme ještě rychle. Teď půjdeme. Já se půjdu podívat schválně, kolik stojí slzy. To mě strašně zajímá. Kolik stojí ty slzy? Kolik stojí slzy schválně? 80 stříbra, jo. Takže když to prodám za 70, tak to mám, ty vole, to mám zase Gčko. Ale bože. Ale bože, Franto. Oh, pěkný věci. No nic, půjdeme si koupit ty bagy. Jo, to bude někde tady. Jo, tady. Hele, 268. Kolik jich potřebujeme? My potřebujeme 1, 2, 3 bagy. Tak koupíme 3. Takže jeden, dva, tři, OK. Tak. Jedna taška. Nejde, takže to bude tato. Nice. A musíme vyprázdnit tady tu tašku ještě. Tak, dámy a pánové, a máme plný bagy. To jsem úplně spoko teď. Haha, to je místa. Tohle je místa, dámy a pánové. OK, to se mi líbí. Tak, pojďme prodat nějaký ty věci ještě. OK, tak zodpovídej. Protože já prodávám věci. Tak, dáme všechny ty věci, které. Ne. Dáme všechny ty věci. Dáme všechny ty věci sem.
Zdravím. Kaucávci, prostě sem přijdou, zdravím vás oši. Zdravím vás do videa. Tak dík, no, ty vole. Jsem na natáčení videa, ty jo. Pane bože, co mi to zase dají, ty jo. Aha, dobře. Dám taky dárek. Pane bože, klut, klut, oši, klut, jo. No to si se... To, počkej. To si se zbláznil. Ne? Co? Pane! Pane bože! To si... To... Tak to je mega! Bude... No prdele! Budete ve videu. Pane bože, už klut! Už klut! Oh. Je to stré! Klut! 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 Ne! Oši, já vám neskutečně děkuji moc. Ty vole, no, kamo. Budete tam, slibuji. Děkuji za dono. Já si jdu takhle do města koupit batohy a teď odejdu s 20 goldy. Ježiš, už klut, už klut. To, ne, ne, to nemohu přijmout. Ne, ne. To je moc. Kam klud, co to je? To, co jsi se pozral? Kam? Kámo. Jste blázni. Fakt? Vždyť kolik to stojí peněz? Hej, klut! Moje babička říká, hloupý, kdo dává, hloupý, kdo nebere. Hej, hoši. Děkuji vám všem moc. Jste úžasní. Dobře, tak si to schneme, dámy a pánové. Šel jsem si koupit. Pozdravte všichni do videa. A koho chcete? Dobře. Chcete. Malorlorio. Chlapáci, ty vole. Já si z vás udělám náhledovku. Už já si z vás udělám náhledovku.
To je hezký tady to. Dámy a pánové, tohle je komunita for story. Tohle je normálně, tohle je komunita, na, tohle je komunita for story. Tohle je úžasná komunita 4 story. Až takhle, až jak klud. Jste fakt úžasný. Bože! Co? Ne, klud! Co to? Pane bože! Pane bože! Jako tohle se mi ještě nestalo. Ej, ale už klud! Už klud! Co je? Už budeš placený! Oši, já vám moc děkuju. Napište, když tak, když, kdy, kdo prdele, když tak moderátorovi Matějovi vám dá roli donátora na Discordu, až vyjde. Zasloužíte si to. Děkuji vám a loučím se. Přišli jste na konec videa. Děkuji vám všem a přeji hezký den. Dobře. Pane bože! Ne! Už ne! Já už nechci! Oši. Ne, už ne, kámo. Co? Tak, tolik půjčenkám. Děkuji. Normálně jste mě rozbrečeli. Děkuji vám moc. Kámo, takže si to shrnem. Já jsem si prostě přišel pro baťohy. Dostal jsem prut plus 18, hromadu věcí, prostě úplně mega, a ještě goldy jsem dostal. Tohle už stačí, hoši. To je na mě moc už. Nedávám to. Děkuji vám moc. Fakt, ale vím, že nic není zadarmo.
Pokusím se to vydat zítra, ok. Dámy a pánové, děkuji vám a loučím se. Přeji vám všem hezký den. Tak jo, dámy a pánové, já se s váma pro dnešek rozloučím. Úžasná komunita For Story, brácho, fakt jste úžasný a zasloužíte si mnohem víc, dámy a pánové. Mějte se, doufám, že se vám videa líbí a papa. Fakt jste úžasný, ty vole, no jak čuji, kolik lidí na mě kouká. Papa. 'Cause in time I'm fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the past, I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack, restlessness to hell and back.